Fotbalisté Opavy jsou na Ondrášovka Cupu ve zlaté skupině a chtějí celou skupinu vyhrát. Takže kluci, jaká bude taktika do těch odpoledních zápasů, které teda budou rozhodující? Vyhrát, všechno vyhrát prostě a potom náhodě to necháme. Vyhrát a užít si to. Říkali jste, že vás čeká i Sparta a Slávie, takže jak třeba často hrajete takhle? No tak dvakrát do roka. Moc krát ne. Skoro jsme s nima hráli 1-1. A to bylo kdy? To bylo v září. A nějak třeba ty týmy se hodně změnily od té doby, nebo myslíš, že to bude zase vyrovnaný? Ne, pořád stejné, vyrovnaná. Dával během turnaje někdo nějaký opravdu pěkný gol, který by stál za zmínku? No vlastně Bořek mi to nacentroval a já jsem z half volley dal gol k tyči ze 16. Bořek mi to nahrál z rohu a já jsem golmana poslal na klobajdu a dával jsem to levou pod břemno. Takže do prázdnýho. A ještě někdo? Nějaký opravdu povedený gol? No, my jsme prohrávali 1-0, já jsem to asi v 5 minutách, než jsme jako šli na hřiště, tak jsem se otočil s balonem a dal jsem to k tyčím. Co brankář, byl nějaký povedený zákrok? No, jako moc ne. Moc těch střel nešlo, jako, ale jeden tam byl taky menší, to bylo proti SKPčku Budějovicím, no tak já jsem to, tam mu zmenšil úhel, no tak on mě trefil. Bylo to 0-0, skončilo to 0-0. Oni nemají moc zákroku, my ani nenecháváme střílet. Máme dobrou obranu. A naše Dominik. Takže hrajete jakoby ze zajištěný obrany, jo? Jo. A ještě Dominik měl pěkný zákrok. Tak tady máme ještě druhý brankáře, tak tobě se povedlo co? No, my jsme hráli proti Pardubicím a tam šli 2-1 na obrance a to a jsem neviděl, jsem to vyrazil a ještě on to dal do protipohybu, já jsem to vyrazil nohou a to už bylo offside potom. A jak se vám jinak kluci vůbec líbí tady na Ondrášovka Cupu? Dobrý, je to hezký turnaj. Je to výborný turnaj, baví nás to. A co jste dělali třeba večer, když se nehrál fotbal, když bylo volno? Odpočívali jsme. Do bazénu jsme jeli. Na Opavu, jak hraje, s Příbrami. Do bazénu jsme jeli. Já jsem se profesionálně připravoval na další den.